Svatého. Oslavujte Hospodina, neboť je dobrý. Chválte Hospodina, neboť je dobrý. Zpívejte Hospodinu, neboť je dobrý. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Vítám vás na bohoslužbách slovy 119. žalmu. Blaze těm, kdo vedou bezúhonný život, těm, kdo žijí tak, jak učí Hospodinův zákon. Blaze těm, kdo zachovávají jeho svědectví, těm, kdo se na jeho vůli dotazují celým srdcem. Ti podlosti nepáchají, ale jeho cestami se berou. Amen. Posaďme se, ten 119. žal budeme také zpívat. Píseň číslo 119. Celou? Ne, úplně 176 veršů. Panovníče, Hospodine, buď
Bože Abrahamův, Izákův, Jákobův, náš milostivý Otče v Ježíši Kristu, děkujeme ti za možnost se dnes tady sejít. Děkujeme ti za příležitost přicházet do společenství tvého lidu. Děkujeme ti za pokojný čas, za blahobytnou dobu, kdy se nemusíme bát ani toho, co nás čeká teď, ani toho, co nás bude čekat v příštích dnech. Děkujeme ti, že v této blahobytnosti a svobodě nezapomínáme na tebe. Prosíme, připomínej se nám, abychom nezapomněli. Vždyť právě blahobyt a právě klid a pokoj tak často vedou k tomu, že zapomínáme. Prosíme tedy, ať to nejsou jen věci špatné, věci nešťastné, ale i ty okamžiky radostné, ať jsou nám příležitosti připomenout si tebe. Prosíme tě za tyto bohoslužby, ať i oni jsou radostným okamžikem, kdy se můžeme setkat s tvým slovem. Kdy se můžeme setkat s těmi značkami, které vedou tímto světem a chtějí nás dovést do Božího království. Prosíme, promluv k nám i při těchto bohoslužbách, dej nám poznat svoji vůli. Dej se nám rozpoznat jako ten, který si vedl svůj lid a vedeš ho až po tyto časy. Vždyť si pro nás poslal svého syna, našeho Pána Ježíše Krista, abychom tebe mohli poznat. Vždyť ty dáváš svého svatého ducha. A tak tě prosíme, Duchu svatý, přijď, sestup na nás, abychom v Bohu Abrahamovu, Izákovu a Jákobovu rozpoznali milostivého Otce, toho, který posílá tebe samého Ducha svatého, aby nás uváděl do všeliké pravdy, vedl nás tímto světem a dovedl až k Bohu. Tobě, Bože, Otče i Synu i Duchu svatý, buď sláva na věky věku. Amen. Čtení z písma uslyšíme z druhé knihy Mojžíšovi, její 19. kapitolu. Posaďte se, 19. kapitola, nadepsaná před vydáním zákona, čili těsně před vydáním desatera, se děje toto. Třetího měsíce, po tom, co Izraelci vyšli z egyptské země, téhož dne, přišli na Sinajskou poušť. Vytáhli z Refidímu, přišli na Sinajskou poušť a utábořili se v poušti. Izrael se tam utábořil naproti hoře. Mojžíš vystoupil k Bohu. Hospodin k němu zavolal z hory. Toto povíš domu Jákobovu a oznámíš synům Izraele. Vy sami jste viděli, co jsem učinil Egyptu. Nesl jsem vás na orlích křídlech a přivedl vás k sobě. Nyní tedy, budete-li mě skutečně poslouchat a dodržovat mou smlouvu, budete mi zvláštním vlastnictvím, jako žádný jiný lid, třeba že má je celá země. Budete mi královstvím kněží, pro národem slavým. To jsou slova, která promluvíš k synu Izraela. Mojžíš přišel, zavolal starší lidu a předložil jim všechno, co mu Hospodin přikázal. Všechen lid odpověděl jednomyslně, budeme dělat všechno, co nám Hospodin uložil. Mojžíš tlumočil odpověď Hospodinu. Hospodin řekl Mojžíšovi, hle, přijdu k tobě v hustém oblaku, aby lid slyšel, až s tebou budu mluvit, a aby ti provždy věřili. Mojžíš totiž Hospodinu oznámil slova lidu. Hospodin dále Mojžíšovi řekl, jdi k lidu a dnes i zítra je posvěcuj, ať si vyperou pláště, ať jsou připraveni na třetí den, neboť třetího dne sestoupí Hospodin před zraky všeho lidu na horu Sina. Vymezíš kolem lidu hranici a řekneš, střeste se vystoupit nahoru nebo i dotknout se jejího okraje, kdokoliv se hory dotkne, musí zemřít. Nedotkne se ho žádná ruka, bude ukamenována nebo zastřelen, ať je to dobytče nebo člověk, nezůstane naživu. Teprve až dlouze zatroubí na roh, smějí nahoru vystoupit. Mojžíš sestoupil z hory k lidu, posvětil lid a oni si vyprali pláště. A řekl také lidu, buďte připraveni na třetí den, nepřistupujte k ženě. A když nadešel třetí den a nastalo jitro, hřmělo a blýskalo se, nahoře byl těžký oblak, zazněl velmi pronikavý zvuk polnice a všechen lid, který byl v táboře, se třásl. Mojžíš vyvedl lid z tábora vstříc Bohu, dostavili se při úpatí hory, celá hora Sinaj byla zahalena kouřem, protože Hospodin na něj sestoupil v ohni. Kouř z ní stoupal jak z hutě a celá hora se silně chvěla. Zvuk polnice víc a víc sílil.
Sinaj na vrchol hory, zavolal Mojžíše na vrchol hory a Mojžíš tam vystoupil. Hospodin Mojžíšovi řekl, sestup a varuj lid, aby se nikdo nepokoušel proniknout k Hospodinu ve snaze ho uvidět. Mnoho by jich padlo. Také kněží, kteří přistupují k Hospodinu, se musí posvětit, aby se na ně Hospodin neobořil. Mojžíš řekl Hospodinu, lid nemůže vystoupit na horu Sinaj, neboť ty sám si nás varoval slovy, vymez podél hory hranici a horu osvět. Hospodin mu řekl, teď sestup, potom vystoupí spolu s Áronem, ale kněží ani lid nesmějí proniknout a vystoupit k Hospodinu, aby se na ně neobořil. Mojžíš tedy sestoupil k lidu a řekl jim to. Tolik slova prvního čtení. Budeme pokračovat písní 692. Řeč bude dnes o Božím zákoně, pak je na píseň o tom, jak je to někdy složité ten Boží zákon poznávat. 692. Thank you.
34. kapitoly, od 20. do 34. kapitoly je Mojžíš nahoře na kopci a ze samého závěru toho Mojžíšova pobytu na hoře pak poslyšme slova. Exodus 34 od 27. verše. Exodus 34, 27. Hospodin řekl Mojžíšovi, napiš si tato slova, neboť podle těchto slov uzavírám s tebou a s Izraelem smlouvu. A byl tam s Hospodinem 40 dní a 40 nocí, chleba nepojedl a vody se napil, nýbrž psal na desky slova smlouvy, desatero přikázání. Tolik slova. Bratři a sestry, takže děti v nedělce si povídají o desateru, my jsme se mu poměrně intenzivně věnovali na biblické hodině, trošku i v pátek na mládeži. A abyste nebyli ochuzeni o toto téma, tak hoď vás čeká teď. Pojďme se na to desatero podívat, ať ne tak na význam jednotlivých přikázání. To už by bylo na jedno kázání až příliš, ani za tu skoro hodinu a půl na biblické hodině jsme to téměř nestihli. Takže spíš obecně, rámcově, desatero, 10 slov, 10 božích přikázání. A vlastně nakonec celá Bible, ale nejprve to desatero. Co to vlastně desatero je? První zajímavý postřeh je, co desatero není. Nikde v Bibli není desatero označeno výrazem zákon. Když už je řeč o božích ustanoveních, božích soudech, ale nejzřetelněji, tak jak sám Bůh desatero označuje, to jsou slova smlouvy. Napiš si tato slova. Podle těchto slov uzavírám s tebou a s Izraelem smlouvu. Desatero tedy není zákon, ale čteme ho v zákoně v 5 knihách Mojžíšových. Židé jim odedávna říkají Tóra, Tóra, zákon. Že když starý zákon přebírali křesťané, tak to chápání písma jako zákona už se někam posunulo. Zákon, soubor zákonů, křesťané ten seznam příkazů a zákazů otevřeli, rozpoznali, že některé z nich se týkají etiky a jiné kultu. Že něco v Bibli se týká slušného chování a něco se týká správných obřadů. A dobře rozpoznali, že ty obřady, to už je v Kristu naplněno, a že obřízka, kultické očišťování, nečisté potraviny, to už se nás netýká, ale ty příkazy mravní, ty nám platí stále, ale je to posun chápání. Chápání písma je jako seznam nějakých pouček. Je to myšlení staré v té době už několik set let panující helenské kultury, už jsme v tom řeckém světě, zákon jako soustava paragrafů, příkazů, zákazů, to je ten řecký nomos, zákon, takhle to chápe a s tím se snaží vypořádat i apoštol Pavel. Ale není toto původní chápání, tohle není starozákonní Tóra. Ten pojem Tóra je odvozen od slovesa ukazovat, to je moje oblíbené hebrejské slovíčko jár. Jár ukazovat. Tóra je něco, co Bůh ukazuje, boží ukázání. Nějaké konkrétní boží zjevení, zjevení boží vůle třeba skrze proroka. Něco, co Bůh v tu chvíli ukázal lidem, bylo to aktuální, bylo to živé, promluvilo to v jejich té konkrétní situace a tak si lidi řekli, jo, to je dobrý, tohle si zapíšu. A my máme v Bibli zapsané příběhy, které stály za zaznamenání, protože to byly příběhy, kdy do života těch konkrétních lidí promluvil Bůh a co si jim ukázal, ukázal jim svoji vůli. Ale časem už zbyly jen ty záznamy, a Židé dávno před Ježíšem podlehli pokušení, ze kterého jsou často a mnohdy právě podezříváni evangelíci, totiž, že máme papírového papeže, že máme Bibli, že máme cosi v ruce a o nějaké čekání na živého Boha už nám zas tak moc nejde, protože máme přece tu boží vůli zapsanou v té Biblii, máme ta jednotlivá boží zjevení, jednotlivá ukázání boží vůle, tak si to budeme číst, budeme se podle toho řídit a je vyřešeno. Ale s tímhle pochopením zápasí i pán Ježíš, když se snaží vést lidi do osobního vztahu s Bohem. Proto tolik mluví o Duchu Svatém a o seslání Ducha, který uvede do všeliké pravdy. Ne o tom, že to všechno apoštolové jednou zapíšu.
tímhle chápáním zápasí apoštol Pavel, když znovu a znovu ukazuje, že v této podobě zákony nevedou ke spáse. Takhle zákony jen ukazují, co je hřích. Ukazují na lidskou nemohoucnost, na lidskou ztracenost ty zákony dodržet. Ale když bychom chtěli pochopit, co pro Židy znamenala ta Tóra původně, tak se musíme vrátit k příběhu. A musíme vyprávět příběhy a snažit se prožívat příběhy, vrátit se do situace, kdy Izraelci tu Tóru, zákon, Boží ukázání přijímali, no a to už jsme kdesi pod horou Choreb, což sice moc netušíme, kde to přesně bylo, ale to nám v tuhle chvíli vadit nemusí. Víme, že Boží lid už prošel Rudým mořem, vyšli z Egypta, prošli Rudým mořem, zatančili oslavný tanec na památku toho, že faraona smetl Bůh do moře i s jeho jízdou, a teď už lid 3 měsíce putuje. Putuje pouští, mají za sebou první těžkosti i jejich řešení. Byla tu žízeň, voda ze skály, byl hlad, byla mana a křepelky. Mojžíšova neschopnost řešit všechno nestíhal. Problém na radu rozumného tchána vyřešen delegací pravomocí. Ustanovení velitelé nad 1150. Takže lid putuje, tedy přesněji vždycky se utáboří, někde počká, pak se zase přesune dál. Musí putovat od oázy k oáze, putuje pouští. Splést se na téhle cestě by mohlo mít fatální důsledky. To si dokážeme představit, co znamená splést se na cestě pouští. Tady vedle na zastávce přístaviště ještě v pátek byla v té knihobudce knížka Duch Lána Estakáda. Zaváhal jsem teda, přiznám, ale mám jim, co bych chtěl druhou. Spoiler art. Kdo nevíte, o čem kniha je, a toužíte si tam víte přečíst, zacpěte si na 30 minut uši, prozradím děj. Vinnetu, Old Shatterhand, Oglethorpe, Dlouhý David, Tlustý Jerry a Duch prérie, především Bloody Fox, bojují se skupinou stekmenů, tyčkařů, padouchů, kteří ty tyčky ukazující správnou cestu pouští přesouvají jiným směrem, aby zahubili žízní své oběti a pak je mohli snadno oloupit. Takže celý ten fígl toho padoušství je ve špatných ukazatelích cesty. Konec spoileru. Vidíme, jak jsou ukazatele na cestě důležité. Když jdeli pouští, musí být ostražitý a teď ten lid má navíc ještě dojít pouští do země zaslíbené. Má úžasný cíl. No, to by bylo tím hloupější z té cesty sejít, minout se tímto cílem. Cesta může být sama o sobě cíl, když chcete jít na vycházku, když se chcete prostě projít, ale když je ten cíl jasně, jednoznačně stanoven, a teprve v cíli čeká to podstatné, no tak fakt ani náhodou. Když si my místo země zaslíbená dosadíme království Boží, že chceme dojít do Božího království, tak nám vyjde úplně stejný smysl, možná ještě o něco srozumitelnější. Když jsme se okamžikem křtu vydali na cestu do Božího království, no není nic proti ničemu, když nás ta cesta baví, ale hlavně dostat se do nebe. Takže potud všechny ty šipky na cestě, které poutník vidí, jednotlivé tyčky v lánu ve stakáru, nebo to jednotlivé šipky od oázy k oáze, to samozřejmě poutníka vůbec neděsí. Naopak. Představte si, že jdete lesem po turistické značce a najednou vám dojde, že jste ji dlouho neviděli. Zmatek, co teď? Vrátit se stejnou cestou, dokud na ní nenarazíte? No, bylo by to nejbezpečnější, ale koho by lákalo se vracet? A pak zahlídnete značku. Ta radost, když po pár minutách na tu značku narazíte a řeknete si, jo, teď já jsem šla celou dobu správně. Ta úleva, ten kámen, co vám spadne ze srdce. Poutník se samozřejmě těší na každou značku na cestě. Je mu signálem, znamení, informací, která říká, teď jdeš dobře. Buď spokojený, buď klidný, buď v pohodě. Užívej si té cesty, je to dobrá cesta, je to přesně ta cesta, po které máš jít. A ty po ní jdeš. A teď si představte jiného poutníka, který by takových značek nedbal. Já jsem si tak jako představil, že tady někdo z bráníka se rozhodne, tady od nás se rozhodne, že půjde na vlak, teď má jako 2 hodinky volna, času dost, chce to spojit s nějakou procházkou, tak jsem si tak jako představil, co bych mu poradil, kdyby měl podle značek, protože bych chtěl značit. Takže bych mu doradil, že dojede na polikliniku Modřany, přeběhne silnici a tam už je šipka, hurá do Modřanské roka. Krásně půjde po modrých, tím údolím, houby tam ještě furt rostou.
teďko po dvou kilometrech retenční nádrž Libušská, a tam je rozcestník. Teďko Šipka mu říká, odboč doleva, směr kam jít Hájové, a tam tak se potom dostaneš až na to nádraží Braní. A on spokojně jde přesně podle té značky, míjí jednu značku za druhou, prohlédne si jednu šipku u Hájovny, která mu říká, jdeš dobře. Další u kapličky Petra a Pavla říká, jdeš dobře. Do třetice u školy Vodkovička, jdeš dobře. A všude mu ten obrázek vláčku potvrzuje celou tu dobu od nádrže si šel dobře. A za hodinku vinou chůzí je v Bráníku na nádraží, se jde na vláček a jde tam potřebuje. Jakou má radost z těch značek. A teď si představte svévolného poutníka. U toho rozcestníku si řekne, haval, co je mě do nějakých značek. Tady ta zelená jde hnusně do kopečka, já půjdu dál po modrý. A jde dál, jistě ano, mnohem pohodlnější cestou a skončí někde v Písnici pod Rybníkem. Šipky na nádraží Braník zmizely. Co teď? No mohl by se vrátit. Ale vrátit se? Uznat vlastní hloupost? No ani náhodou. Vánoční hra mluví o barvách. Šel po modré, měl jít po zelené. Mám modrou potřebu, zelenou, který stačí přidat žlutou. Odbočí tedy na žlutou. To má logiku přece, to je naprosto jasný, že člověk si vymyslí cokoliv. A tak jde po žlutý, po hodině cesty je na rozcestí letiště Točná. S hrůzou v očích hledí na rozcestník, na tu šipku na cestě, na směrovku, která ho usvědčuje z jeho vlastní tuposti, protože mu říká, že když ještě hodinu půjde po zelené, tak se vrátí na to rozcestí, kde odbočil blbě. Doufejme, že se poutník dá na pokání, vydá se už dobře podle značek a s tříhodinovým zpožděním ho máme v Braníku na nádraží. A teď, s jakou radostí si prohlíží značky poslušný poutník a jak úplně jinak ty značky mluví poutníkovi neposlušnému. To je poselství přikázání Tóry. Teprve naše neposlušnost dělá z božích přikázání strašáky, co nás usvědčují z té naší neposlušnosti. Pro toho, kdo chce poslouchat boží vůli a snaží se o to, tak ty šipky jsou radostné ujištění. Jo, když se ti to daří. A my jsme poutníci na cestě do božího království. Jsme poutníci na cestě za svobodou. Preambule desatera nám říká, já jsem Hospodin tvůj Bůh, já jsem tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. Jsme z otroctví vyvedeni ven za svobodou. No, abychom do té svobody došli, tak se tam uzavírá smlouvu. A součástí té smlouvy je, hele, na cestě budou šipky. To jsou ty šipky, které po téhle cestě do svobody vedou. Kdo se jich dbá, ten si je s radostí a kde připomíná, o tom je celý 119. žalm, kde se znovu a znovu opakuje, jak je tomu žalmistový zákon radostí, potěšením, životem. Ty šipky přikázání nám potvrzují, že na cestě za svobodou jdeme pořád dobrým směrem. A pokud jich někdo všem nedbá, v tu chvíli se mu ta šipka stává zdviženým prstem, varováním, upozorněním, hele pozor, s tou svojí svobodou si zahráváš a můžeš ji ztratit. Tohle přece vidíme kolem sebe dennodenně, to desatero, jedno přikázání za druhým, jak je snadné nechat se spoutat službou nějakému falešnému bohu. Někomu, komu je bohem jeho vlastní břicho či cokoliv jiné. Nebo ale taky špatnou službou k tomu pravému bohu. Vidíme lidi uštvané prací, vidíme lidi, kteří obětovali rodiny a vztahy v ní. Vidíme lidi, kteří si ničí svůj vlastní život tím, že škodí druhým na jejich životě, na vztazích, na majetku, na pověsti. A samozřejmě last but not least, tedy poslední, ale zdaleka neméně důležité, je očividné, jak závist dokáže člověku život spoutat strašným způsobem. Jak jsou ty šipky užitečné, jak kdo se šipek nedrží, jak ho to spoutává, devastuje. A přitom jsou to dobré značky, pěkné značky. Toliko člověku připomenou, hele, je fajn, když to vezmu odzadu, nezávidět. Proč bys měl závidět? Přejím to, co mají, je to jedno, že to nemáš. Zpěl Pepanos, odtitulovaní mají dobré postavení, ale špatné poležení. Teta Kateřina by mohla dodat, spánek spravedlivého je poklad, který může mít i největší chudák. Můžeme si užít dobrých vztahů s lidmi kolem nás, když víme, že jsme o nich nelhali, že jsme nic nesebrali, že jsme do jejich vztahu nelezli, že jsme jim o život neusilovali. Dá se těšit na setkání rodiny, i tu neděli si člověk může užít. A mít srovnaný vztah s Bohem to člověku dává klid s výhledem daleko za hranice života a smrti.
Takže až zas tak někdy otevřeme Bibli a budeme v ní hledat poučení o tom, co je dobré a co je zlé, připomeňme si, je to Tóra. To není seznam paragrafů, to je průvodce na cestě. To je mapa. To je Boží zákon, co není karabáč na trestání darebáku. To je směrovka na cestě do nebe. To platí nejen o desateru, ale o celé Bibli. Dostali jsme ji pro radost, dostali jsme ji pro potěchu duše a v téhle naději stojí o to víc Bibli za to číst. Amen. Po krátkém prostoru přemýšlení, píseň 611. 611. Nejlepší na noci. Prosím, vyslyšte si dnešní ohlášky. Za dnešní bohoslužby děkujeme bratru faráři Pekarovi. Příští bohoslužby budou za týden 17. listopadu. Vlastně to dnešní kázání mě navedlo na to, že bychom měli velmi dobře si hlídat tu značku, po kterých těch 30 let jsme se snažili jít, aby jsme nešli někam jinam.
se vracet. Po dnešní bohoslužbě vás jako obvykle všichni zvání do Evenu na kus řeči, na sdílení kladného i špatného a trochu čaje a kávy. Pravidelný zborový týdenní program visí na nástěnce, ale ráda bych připomněla, že zítra v 18.30 se schází staršovstvo. Úterý nebude setkání rodičů s dětmi, protože bratr farář jede na komisi o muzeu jednoty bratrské Kunwaldu a ve středu je změna, práce na skalce začíná už v 16 hodin. Po biblické hodině bude koncert. Evangelická teologická fakulta slaví 100 let. Budou připomenuty dnes v 19.30 u Martina ve zdi a zítra od 15 hodin udělení čestného doktorátu profesoru Manfredu Mingovi ve Velké aule Karolína. Podrobnosti jsou na nástěnce. Ve středu po biblické hodině, tedy od 19.30, se můžeme těšit na další loutnový koncert v Evenu. Tentokrát ještě ke loutně přibude příčná flétna a housle. Ve čtvrtek od 11 hodin probíhá na krtském hřbitově slavnostní uložení nevyzvednutých uren do společného hrobu. Do iniciativy radnice Prahy 4 se zapojují i faráři z místních církví, včetně našeho bratra faráře. V sobotu od 9 hodin proběhne zde v kostele a jeho nejbližším okolí úklidová brigáda. Zvídavé středoškoláky upozorňujeme na sérii pondělních přednášek na Evangelické teologické fakultě. Podrobnosti opět najdete na nástěnce. Na setkání s rakově postižených a jejich přátel názve naše partnerské středisko Diakonie. Proběhne příští víkend u Klimenta, opět další informace na nástěnce. Vítáme mezi námi vzácného hosta, je to pana Roberta Morceliho s manželkou, který pracuje v sociálních službách Austrálie a rád by nakonec potom něco, nebo teď co hned. Co? Prosím, pane Morte, můžete teď. Extended family of Alish and Marta in this church and the children. Všechny vás srdečně vítám, Julie, moje žena a já, Robert, jsme část rozšířené rodiny Aleše a Marta Drápalových a jejich dětí Marka, Marie, Lukáše a Jakuba. We have visited Prague several times since 1992, and we do remember fondly Alice's parents, Dr. Eva Drapalova and Dr. Luba Drapal, and we have attended this church with them many years ago. Navštívili jsme Prahu několikrát, poprvé v roce 1992 a rádi vzpomínáme na naše kontakty s Alešovými rodiči Ivou a Luborem a teď momentálně jsme tady v Praze 3 měsíce. But this time we have exchanged houses with Aleš and Marta for 3 months and they are enjoying the springtime in Melbourne, Australia and we are enjoying the autumn time here in Europe. Vyměnili jsme si byty s Alešem a Martou a jak víte, tak Drápalovi jsou na 3 měsíce v Melbourne a užívají si tam jaro. A my jsme tady v Praze a užíváme si
pražský podzim. I would like to bring a greeting from our church in Melbourne, Australia. It is called a Brunswick Baptist Church, which is a small evangelical community and situated about 5 kilometers from the city center. Pozdravuji vás z našeho sboru v Melbourne. Je to baptistická církev, malý evangelický sbor, který je asi 5 kilometrů od centra Melbourne. Our church in Melbourne is very multicultural. We have people from Australia, from Burma, from Persia, from Hong Kong, from Malaysia, from South Korea, from Sudan in Africa, and many more people who come to our church. Naše církev je velmi multikulturální. Naši členové jsou nejenom z Austrálie, ale i z Barmy, Perzie, Iránu, Hongkongu, Malajzie, Jižní Koreje, Sudán a další. Some of these people are refugees and asylum seekers, and they are still waiting to learn whether they can stay in Australia or not. Mnozí z těchto lidí jsou uprchlíci, kteří čekají na trvalý pobyt v Austrálii a chodí do našeho sboru. So each Sunday we read the scriptures, the Bible, in English, Anglican, and we also read it in one other language. And we have somebody in our church who is Czech, so from time to time we hear the Bible read in the Czech language. Každou neděli si čteme Bibli v angličtině a v nějakém dalším jazyce a občas čteme Bibli i v češtině. So my wife, Dr. Julie, her profession is teaching and practicing community psychology, and she coordinates the undergraduate and postgraduate academic programs in Christian counseling at a small Christian college in Melbourne. Moje žena, doktorka Julie, pracuje jako profesionální psycholožka a pracuje vykonává skupinovou terapii a také učí na magisterském a doktorském akademickém programu na malé univerzitě v Melbourne. For myself, I have a number of hats that I wear. I serve on the council of the University of Divinity in Australia. I'm also a board director of a non-government organization, NGO, called Info Exchange, whose mission is to use technology for social justice. And I have spent the last 25 years working in a large telecommunications corporation in the area of sustainability or corporate responsibility. Já pracuji ve sboru univerzity, Australské univerzity v Melbourne. Jsem ředitel nevládní organizace, jejímž posláním je využívat technologii pro sociální spravedlnost. A strávil jsem 25 let prací ve velké telekomunikační organizaci a zabývám se odpovědností této organizace jako podnikatel. So my work has included programs for community consultation, partnerships with NGOs, and research projects with universities on aspects of social and digital inclusion. Zabývám se zejména konzultacemi, skupinovými konzultacemi, partnerstvím s nevládními organizacemi na sociální dopad podnikání a výzkumnými projekty s univerzitami a jejich sociálními dopady. If you like, after the service with some coffee or tea, we can discuss some of these things if you are interested. For me, a Christian person working in a very large commercial corporation, perhaps how one can keep
keep one's integrity as well as to make some contribution socially as well. Po bohoslužbách při kávě nebo čaji ve venu, pokud budete mít zájem, rád vám řeknu o tom blíž, zejména jde o odpovědnost a křesťanskou integritu člověka, který pracuje ve velké komerční společnosti a snaží se, aby tato společnost měla nějakou odpovědnost mravní, sociální vůči svým zákazníkům. Thank you for your welcome. Dlouho. Milí a vážení, je tomu právě 18 let, co vstoupila do služby nedělní školy Miriam Želková a já bych ji poprosil, aby sem přistoupila. Je spousta lidí, kteří spoustu věcí rozjedou a potom toho nechali, takzvaný rozjížděči. A mezi ně Miriam nepatří a opravdu za tu její věrnost. Asi by to chtělo ovace ve stoje. Děkuji. Jo. Učitelkám, že chci předat už žezlo, už další dobu jsem o tom přemýšlela, hledala jsem nástupce, nástupkyni a našla se. A není to proto, že bych nerada tu službu dělala, já ráda dětem sloužím, a pokud se to ještě někdy podaří, tak třeba ještě budu někdy učit, ale myslím si, že nastává čas změny a že je potřeba, aby další mladší generace přistoupila k této zodpovědnosti. Já jsem vděčná za tu službu, kterou jsem zde mohla dělat a není to tím, že bych vyhořela. Ale děkuju za tu kytku, to je moc krásná, ale díky patří Pánu Bohu. Všechno to, co děláme a všechny díky, které máme, směřují. Maličkosti při vycházení z kostela si všimněte po levé straně krabičky, tam se můžou hazovat vaše přání, vaše modlitby za někoho, vaše díky, aby jsme dostatečně poděkovali za to, čeho se nám všeho dostává a co si v denním životě vlastně ani neuvědomujeme a bereme to jako samozřejmé. Zároveň při vycházení z kostela si můžete vzít dnešní kázání a jsou tam stále v zakoupení hesla jednoty. Bratrské následní kalendář, brožura vydaná k 30. výročí založení naší diakonie. Čtení na každý den, čtení podle hesel jednoty bratrské a evangelický kalendář. Jsou tam necky, jejíž okraj je nalepen seznam věcí, který je třeba pro diakonii. Ještě bych jako ráda upozornila, že po skončení kázání za 16:15, to znamená ve 10:45, se sejdou tady herci a herečky a začne první zkouška na vánoční hru, kterou jsme strašně zvědali. Ještě chceš něco? Já jenom, že tu příští neděli, protože bude třetí neděle v měsíci, deskohrát, je tedy klub deskových her, nezapomeňte si rezervovat příští neděli odpoledne a do 2 hodin, zhruba od 12 do 2 hodin se vedle budou hrát příští neděli deskové hry a připomínáme, ještě jsou tam poslední tisky neděle brány a nové články jsou vítány, protože zatím není nic. Budeme pokračovat, má někdo něco pohlášení? Není to tak. Budeme pokračovat písní
701, 701, když stáří přichází. Ježíši Kriste, děkujeme ti, že nás neopouštíš a vedeš nás tímto světem a tak tě prosíme, veď nás i nadále. A dávej nám poznávat ty šipky na cestě, které nám na tu cestu dáváš, ta dobrá znamení, která nám ukazují, že jdeme dobře, že jdeme blíž k tobě. Dej, ať v nich rozpoznáváme dobrá znamení. A v nich rozpoznáváme znamení tvé blízkosti. Znamení tvé vůle, která je dobrou vůlí. Znamení, že jdeme pryč z otroctví, protože jsme za zády nechali Egypt a před námi je tvé království. Dej, ať tak, jak se budeme blížit k tvému království, ho prožíváme stále víc. Ať všechny ty krásné věci, jako je radost, pokoj, odpuštění, smíření, svobodu, ať si těch dobrých věcí užíváme stále víc a rozpoznáváme, že to jsou právě ty dobré dary, které dáváš svému lidu, aby věděl, že jde dobře a aby se mohl těšit na to, co ho v plnosti čeká. Tak prosíme, dej, jak si tuto radost nenecháme vzít. Prosíme tě za všechny ty, kteří jsou strápeni, kteří nějak bloudí a kteří se nechali zotročit. Kterým se značky na cestě za svobodou staly varovnými značkami, že jdou špatně. Prosíme tě za všechny ty, kterým se přikázání staly jen svědectvím o jejich vlastním hříchu. Prosíme, dej jim nalézt dobrou cestu a i nás si používej v tomto světě, abychom dokázali na tyto dobré značky upozorňovat, abychom těmto dobrým značkám lidi přiváděli a ukazovali, jak dobře vedou. Vyslyš nás, když se společně modlíme k tvému i našemu Otci, tak jak ty sám si nás naučil. Otče náš, který jsi v nebe.
v žalmu říká, kdyby mi tvůj zákon nebyl potěšením, dávno bych ve svém pokoření zhynul. Na tvá ustanovení nezapomenu nikdy, protože mi jimi zachováváš život. Do života, ve kterém i my budeme takto radostně hledat Boží vůli v jeho zákoně, pak přijměme požehnání. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Amen. A zakončíme písní 579. Yeah.
Thank you.